Já jsem Klára Anna a ráda bych s vámi sdílela myšlenky a úvahy pro mě inspirativních lidí. Myšlenky, které se dotýkají mého vnitřního světa a možná i toho vašeho. Věřím, že život je barevné dobrodružství a je možné ho žít s důvěrou a beze strachu. Dobrý den, díky, že posloucháte, vítám vás u další epizody. Na začátek bych chtěla moc poděkovat za všechny vaše reakce, ať už přišly ústně nebo písemně, moc si toho vážím, je to pro mě důležitý. Omlouvám se, jestli nereaguju na ty písemné promptně. Měla jsem teď dost práce a vždycky trvá, než se k tomu úplně dostanu, ale opravdu si toho vážím, díky. Tak a teď k našemu dnešnímu tématu. Já si následující otázku kladu už mnoho let a byly momenty, kdy ta odpověď byla úplně jasná a bezproblémová a pak byly a jsou chvíle, kdy prostě vůbec nevím. No a ta otázka zní, jak poznám, kdy ke mně mluví intuice a kdy jen jednám na základě strachu. Já jsem totiž teď nedávno mluvila s kamarádem o tom samém a proto jsem se rozhodla, že zkusím zjistit, jakými cestami, jestli vůbec je možné dobrat se nějakého výsledku. A já si rozhodně nemyslím, že existuje nějaký návod nebo metodika, ale že jde spíš o jemnou práci se sebou samým, o poznání, o lepší poznání sebe sama a nějaký hlubší vhled do moudrosti, kterou v sobě nosíme a která nás může vést, kterou můžeme využít. Ale že to v posledku vždycky je o hledání naší konkrétní životní cesty. Na začátku možná bude vhodné zkusit si nadefinovat, co to intuice vůbec je. No a už tady je samozřejmě možné namítnout, že není možné definovat něco tak neuchopitelného a nepolapitelného a pro mnoho lidí je to dokonce nesmysl. Existenci intuice vlastně popírají. Já budu vycházet z toho, že intuice existuje a že to je fenomén, kterým se zabývali již starověcí filozofové a jemuž se v současnosti věnuje i na datech postavená věda. Zkusíme vyjít z toho slova samotného, které je latinského původu. Intuere znamená doslova vhled nebo taky náhled. Takže by se možná dalo říct, že intuice je nějaké náhlé pochopení situace nebo věcí kolem nás, nebo taky rychlé rozhodnutí, které ale nebylo dosaženo skrze nějaké naše vědomé uvažování nebo skrze logiku. Intuice nám vnukne pocit, že je nám daná věc jasná, dodává nám to jistotu, že právě tohle rozhodnutí je správné. Někde taky jste mohli slyšet, že intuice je náš šestý smysl. Já předpokládám, že většina z nás, z vás, zná ten pocit, díky němuž v určité situaci víme, co máme udělat, ale vlastně nevíme proč, nemáme proto rozumové důvody, anebo dokonce máme rozumové důvody, proč ten pocit nebo ten hlas neposlechnout. Ty rozumové důvody ukazují opačným směrem. Psychologie a to dosavadní vědecké zkoumání došlo k tomu, že tady ten vnitřní hlas je výsledkem velmi komplexního procesu, který spojuje naši zkušenost, naše podvědomé vnímání a ještě taky emocionální inteligenci. Že to je teda nějaký vnitřní hlas, který vychází z toho, co už jsme v minulosti prožili, jaké znalosti jsme nabili a taky z emocí, které se nám s tím spojily. My, když se setkáme s novou situací, tak náš mozek začne okamžitě analyzovat všechny ty dostupné informace, začne to porovnávat s našimi dosavadními zkušenostmi. No a výsledek téhle analýzy je teda vlastně to, co potom nazýváme intuicí. Je to automatický proces, kterého si nejsme vědomi, probíhá mimo naše vědomí a výsledkem je pocit, že nějaká volba nebo
akce je správná. Daniel Goleman, kterého už jsem zmiňovala dříve, je to americký psycholog a taky autor bestselleru Emoční inteligence, ještě s dalšími odborníky našel důkazy, že bazální ganglia, a to je součást mozku, jsou to vývojově velmi staré struktury, takže tohle jsou neuroanatomické základy tady toho implicitního učení a intuice. Tedy tyhle části mozku sledují všechno, co v životě děláme. Je v nich jakoby uložena naše životní moudrost. A jsou to struktury, které jsou velmi primitivní, nemají žádné spojení s verbální částí mozku, ale mají spojení s mozkovými emocionálními centry a taky s naším tělem a se střevy. Čili oni nám nemůžou říct slovy, nemáme to verbálně, racionálně přístupné, ale to všechno, co ví, nám říkají v pocitech. Výzkumy se shodují na minimálně 4 odlišných typech intuice a každému se může dařit v jiné oblasti, může být silnější jeho intuice v jiné oblasti. Ten první typ intuice je expertní intuice. A zase je to založeno na předchozích zkušenostech v nějaké oblasti práce, třeba kde se pohybujeme, nebo v oblasti, které se věnujeme nějak intenzivně a pracujeme s ní. Druhý typ intuice je kreativní intuice a ta je založená na pocitu, že znáte směr pro nějaké nové řešení. Prostě víte, že tady tudy to bude dobře a že z toho bude skvělý nápad. Pak je třetí typ, to je sociální intuice. Ta je zase založená na nějakém pocitu, nějaké znalosti mezilidských vztahů. Něco vám s nějakým člověkem nesedí, někdo je vám nesympatický, anebo naopak někdo vás velmi přitahuje svou osobností. A pak je čtvrtý typ a to je časová intuice a ta je založená na pocitu správného načasování nebo taky správného využití příležitosti. Jakože víte, že teď ještě něco nemáte udělat, anebo naopak, teď už je ten správný čas. Teď máme za sebou první část, čeká nás tam za mě náročnější, jak tady ten moudrý hlas nějakého vnitřního vedení odlišit od jiných hlasů v momentě, kdy se potřebujete v nějaké věci rozhodnout. Jak teda rozeznat, a to je otázka, kterou si kladu často, jestli nás spíš neovlivňují nějaká limitující přesvědčení, nějaké vzorce chování, anebo taky strach z toho, že bychom měli vystoupit z komfortní zóny. Z vlastní zkušenosti můžu říct, že byly situace, kdy jsem se měla rozhodnout, kdy přišla třeba nějaká nabídka a já jsem sice cítila strach nebo obavy, ale někde pod tím, jakoby hlouběji, byl takový klidný, vyrovnaný pocit jistoty nebo důvěry v to, že tu situaci zvládnu a že do ní mám jít. A pak byly zase na druhou stranu situace, kdy jsem zase cítila strach a vůbec jsem nebyla schopná poznat, jestli je to intuice, která mě před něčím chrání, anebo jestli je to prostě jenom děs z něčeho neznámého a já bych samozřejmě radši zůstala u toho, co znám, protože mi to poskytuje pocit bezpečí. Jenomže si uvědomuji, že lidská racionalita je velmi omezená, že můj rozum vždycky najde argumenty pro a proti a že tím jako strávím hrozně moc času a navíc mě to vlastně zavede do slepé uličky. A potom byť jediná pochybnost vlastně může narušit nějakou mou stabilitu. Pokud v sobě chcete objevit ten pocit, který vás povede správným směrem, tak se zkuste zaměřit na 3 základní aspekty a já už jsem je vlastně před chvílí řekla. A to je klid, radost a jasnost. Protože opravdová intuice je obvykle spojená s klidným, s jasným pocitem. Takže pokud to vaše rozhodnutí se zdá být reakcí spíš na nějakou silnou emoci, a to může být právě strach nebo panika, tak spíš se bude jednat o impuls, který je založený na emocích. Zkusím teď nabídnout pár praktických tipů. Ten první, v okamžiku, když se chcete rozhodnout, tak rozhodně potřebujete, aby vaše tělo bylo klidné. A toho se dá docílit mnoha způsoby a jedním z nich je práce s dechem. Takové dechové jednoduché cvičení může vypadat tak, že se
nadechnete na 5, budete počítat do 5 a vydechujete na 10. A tohle nádech, výdech opakujete 5krát. Ono to vašemu mozku pomůže zvrátit tu prvotní strachovou reakci a vrátíte tím jednak tělo a i mysl do většího klidu. Pak se můžete sami sebe zkusit zeptat, jestli nejste příliš ve své hlavě. Protože, a to už jsem taky říkala, jak je to s racionalitou, když o něčem nekonečně přemítáte, tak jste rozhodně ve strachu a ne na místě intuice. No a jestliže zjistíte, že to tak je, že jste jenom ve své hlavě, tak se zkuste, pokud je to možné, v té chvíli nerozhodovat a zkuste se k tomu vrátit později. Můj další tip je, zkuste zjistit, jaké jsou vaše vzorce strachu. Tady to už není úplně hračička, tohle vyžaduje víc práce a u každého navíc to bude něco jiného. A může to být třeba to, že v určitých chvílích přenášíte zodpovědnost za špatné věci, které se vám dějí, na někoho jiného. Nebo to může být strach z vlastní nedostatečnosti, že nejste dost dobří, že na něco nemáte. Nebo to může být strach z opuštění. Nebo to může být strach z neúspěchu. Každopádně, když se upřímně podíváte na svůj dosavadní život, tak tam můžete objevit vzorce, které vás nějak drží zpátky, které vám určité věci nedovolují vám jít kupředu. No a když se vám podaří ten předchozí krok, pak můžete zkusit tady ten vzorec, který jste třeba objevili, prolomit tím, že uděláte něco jinak. Čili máte-li třeba tendenci věci držet a kontrolovat je, tak tentokrát je pusťte. A možná, že když uvidíte výsledek, tak to naruší nějaké vaše jedno limitující přesvědčení a do budoucna vás to uvolní pro jakékoliv další rozhodování. Další možnost je, že si zkusíte představit v dané situaci obě možná řešení a zkusíte sledovat, jaké pocity, jaké tělesné reakce to ve vás vyvolává. Protože třeba oproti impulzu z vnějšího světa, intuice není ovlivněná nějakým vnějším spouštěčem. Intuice není o bezprostřední impulzivní reakci, je to spíš hlas, který pracuje, když jste v klidu a mluví k vám, když jste v klidu. Takže pokud cítíte nějaký neklid, anebo i jako radostné vzrušení, tak s velkou pravděpodobností se jedná spíš o nějakou vaši vlastní touhu, o vaše vlastní přání. No a nakonec se zaměřte na pocit vnitřní radosti, ale takové, já tomu říkám tichá radost, ne taková úplně jásavá. Jejímž základem by měl být klid a nestrannost, hluboká nestrannost. Že tam necítíte vlastní tlak na řešení. No, takže zase znova, pokud jste jako citově rozrušení, tak to pravděpodobně značí jenom nějaké dočasné štěstí, které přichází, když jsou vaše přání naplněná. Ale pravé štěstí by vás mělo přivádět k sobě a k pocitu nějaké rostoucí svobody. Nemělo by vás to odvádět od sebe. No a závěrem ještě zamyšlení nad tím, proč máme s intuicí někdy takový problém. Tak samozřejmě je to pro nás neuchopitelná, nepochopitelná věc. Nevíme, co si s tím počít, jednou přijde, nepřijde, někdy nás překvapí. Ale za další, my žijeme v mylné představě, a to zase říkám, že nemají to tak všichni, ale mnoho lidí žije v mylné představě, že jednat na základě nějakých vlastních potřeb je sobecké a že to je protispolečenské, že tím vlastně ubližujete někomu jinému. Já mám za to, že jednat na základě vlastního cítění, které se třeba odchyluje od toho, co považujeme za obvyklé, za normální, za nějaký společenský stereotyp, tak to znamená nést taky za to svoje jednání plnou odpovědnost. Že to je žádoucí věc, ale my máme často obavy ze selhání a z toho, jak to bude vypadat a taky možná z nepřijetí.
Tak to byla jenom taková myšlenka a úplná osobní douška na závěr. Kromě toho, že díky intuici s námi komunikuje nějaká naše vnitřní moudrost a nazbírané zkušenosti, tak taky věřím, že k nám ve formě intuice tu a tam promlouvají ti, které my sice nevidíme, ale kterým na nás záleží. A já vám přeju, abyste se nechali vést svou intuicí, abyste se naučili, jak ji naslouchat a jak ji rozeznávat od dalších hlasů, kterých může být mnoho. Ať se vám daří, mějte se hezky.